Zdravíčko, dejte si kafičko, já jsem Nete a svým tam u prvního dílu z Outlastu 2. Wow, včera to vyšlo a já jsem se rozhodl, že to co nejdřív natočím, takže jdeme na to. Nic jsem si nespoileroval, ani když vycházelo demo, tak jsem nekoukal na žádný videa, ani to nehrál. A zjistil jsem, že už to vydali 4 lidi, který jakoby znám, takže Smusa, Agrailus a Gogo. Takže to jsou 3 lidi. Každopádně, snad budu jeden mezi prvními, každopádně říkám už to po druhý. No, jdeme na to, jdeme to hrát. Zkoušel jsem jenom začátek, abych věděl, jak to jakoby, jestli to funguje, jak, jako nějakou grafiku a tak jsme nastavovali. A jako zatím jsem tomu rozuměl, takže doufám, že budu rozumět i příště, ale nečekejte. Nebo, no, prostě nečekejte žádný nějaký dobrý překlad. Každopádně zase jsme nejspíš novináři a že když cokoliv uslyšíme, že vlastně všechno máme nahrávat a když něco uslyší, že máme běžet, schovat se nebo zemřem. My si dáme teda normal, protože i předtím jsem si dával normal. Tady nám píše, že prostě tady, že máme nahrávat všechno, že pokud něco uslyšíme, že prostě máme běžet, schovat se nebo zemřem a že jsme nějaký novináři. Mě přiložil brácha. Jo. Bude, já neumím až tak dobře překládat jako brácha. Každopádně asi si za chvíli zasnu to světlo. No aby mě bylo vidět, víte co? No. Kde seš? Jsem vyděšen. Přichází. Je tady! Jdi pryč, rychle! Ne, jsem vzhůru. I had to get that hospital footage organized. You were calling out some other woman's name. What? In your sleep. Jessica, I think. Tak počkat, tak to si změním, teda tu citlivost. To jsem si neuvědomil trošku. Takhle? Jo, to by mohlo být dobře. Jessica? Oh, no. I mean, I was dreaming about Jessica Gray. From when we were kids. Oh, yeah. I haven't thought about her in ages. Hey, we're crossing into reservation land now. I'm looking for some sort of factory? Yeah. We can look, but there's nothing out here. It does look pretty empty. All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry. If you say so, man, you bought the time. We should record an intro while we're up here. Production value? Sure. Oh, come on. Berem, den. To je něco jak moje zbraň tu. Audio's gonna be crap. We'll have to. Whoa! The fuck? Fuck! No, Braille, to jsou úplně podle mě, to ke mně určení to. That was exciting. Get as much of the landscape behind me as you can. You got me? Yeah, we're good. Red leather, yellow leather, red leather, yellow leather. Have a soup pie. Have a soup pie. Okay. It didn't do kid. I'm Lynn Langerman, here for newstomorrow.net. We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victim. Hey, Lynn, I don't think you should say murdered. We don't know that. Oh, I'll say she strangled herself to death. It's what the police report says. We may play this before the doctor interviews. If this falls on the first 30, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus, too. I mean, how it just... Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole thing. Tell me when we're good. Nobody. Okay, we're good. 2 weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone, on a barren stretch of highway, 100 miles from the nearest... Oh! We lost the engine! Fuck! Jsme... Co je, jsme ztratili motor? To je poslední. Mě teda zdraha nebude. Bože. Ty vole, klesáme. Outlast 2. Wow. No, já bych přeskočil tu cinematic scénu, ale nechce se mi. A to až gusí kůži, ježiš, tam je kříž. Kde to jsme, ty vole? Nějaká škola. Prosím, jenom ne škola. A nemůžeme sprintovat. Teď nám nejdřív vyšlo. Ať sprintujeme, když něco uslyšíme, teďka nemůžeme sprintovat. To možná až potom. Nás to naučí.
Jaký fotky? Pro Jessiku? Jak mi? Teda. Brian. Jak se nasím kameru? Zase asi neučinejší. Můj fungují. No tak nás jsou to hodiny. By měli správně fungovat. Tady je zlepa, to bychom si měli vzít. Bože, co? What the fuck? Nedělejte mi ty vidiny, já takový ty sny doufám. To nevím, se potom nevím, jestli je to realita, nebo to samozřejmě jako je záměr, aby ty lidi nevěděli. Ale... O, kamera. Aha, jasně. A klikám, kamera. Rychle vemem. Jo, úplně nejdůležitější věc. První věc, po který bychom sáhli, kdybychom ztroskotali s letadlem, by byla kamera. Lynn! Lynn! Hej, to je hustý. Hej, to... Hej, to je fakt hustý. Kecáš, mu to fakt nahrál. Jasně, že něco budeme prohledat. A escape'em jdem pryč. Hello. Máme tady night vision, máme tady night vision, jasný, pohledat. Trošku parkour tady. Parkujem. Zaparkujem. A proč mám vyplý mikrát? No to znamená... Jasně, takhle ono nám to ukazuje takhle jakoby, když zvuky. Vybitá baterie. Někde to smet. Dobrý. Hoda, ne, jsme znalí, moje zmínka. Jasně, to bylo i v tým výničce, kde já tam napadnu špeky. Doufám. No, tady asi nás nenapadne špeky. Okay. Speeding one jump. She's not in here. Lynn! Lynn! Hey, toast. To je fakt krutý příště. Nebo si můžu natáčet videa. To je jak nějaký YouTube simulátor trošku. Nakonec je lepší. Zabrali jsme bandáž. Jo, máme tady. Hej, to je hustý. To je hustě vymyšlený. Wow, jsem nečekal. No tady asi. Ale nemáme další baterky plus. Budou mi to právě připomínat ta kamera zbraní, že vždycky jako, že přebíjíme kameru. That did not happen in the crash. Fuck this. Lynn. Jasně, reload. Reload, přebít. Nebo to asi neznamená přebít, ale... Že nemáte něco. Hej, týpku. Jako vážně. Jo, jinak upozorňuji, že tam byl upozorňovaný na začátku, že to bude trošku vulgárnější. Bych neměl asi. Jasně se může otáčet by hlavou. Pro rychlé otočení. Když máte v těch závodních hrách, víte co? Se chcete podívat dozadu, jestli za vámi někdo není, tak to jde úplně to samé. Down. Oh, thank God.
by bylo hodně přísný, kdyby to nahrával i náš mikrofon, ale to, to by já zase měli, měli nevýhodu ty, co ho nemají samozřejmě. I'm lost and hurt. Some hurt. That's a hurt. Yeah. Okay. Jamnet. Jamnet. There's a man that's like a zapchen. Popravdě, I nevím, o co mám tady přesně jít. Jak říkám, aj trailer jsem neviděl, což je taková škoda. Se spodívám do příště. Hey. Hey, man. What oh, shit. Oh, shit, you're... It's just happened. Jo, to je na tej, to říkáš, jak už je. Říkám. Melee. Prostě svítí Ellie. Jakož nově, no, uděláme si... Počkej, jak se dělá to. Jako jsme si to už vyfotili. Okay. Díky. Díky, že umíš sám fotit. Jsi jenom nezkušenej fotok. Je to nevydrží moc tak baterka. Sorry. Sorry for the party rocking. Všichni, že se nahrává. Jo, nemůžem nahrávat sami. Hej, kusty. Ty vole. Teď to jsem, myslím, že viděl teď to video tady, jak šel. Ale myslím, že tam je to není fake. Milý otče. Ok, uděláme jsme si to a potom si to můžeme přečíst. Já fakt to nechci překládat. Mně stačí ve fanmezi. Dobře, odejde. Nebo nem se tady skrýl. Nete, pane bože. Rozhodl jste, že budeš hrát hororovku. Víš, že tady normálně tě budou lékárek, jako... Neskonávej se tady. Sravačku, jo. Ale kapete. Jo, fakt tady jako baterky jsou už docela fakt důležité. That's fucked up. Aha, druhým altem se skršíme. Ne, nic trl. Myslím, že třeba druhý altem se otočíme na druhou stranu. Přes hlavu. Open windows, please. What the fuck is this? Bože můj. Ok, jsou ty svíčky. Tady si můžem přejít. To jsou nohama, proč? Vždycky, když zapomíme. To. Vyšší vidění. Jaj. Taky mi řekněte jako, co tady jde. Já prostě jsem zvyklý se otáčet celý. Ne, je přes ten aut. Běžím, což bych asi neměl úplně. Můžete přečíst, když tak. Dá si tady někdo božky? Ne, dobrý. Nebudu napodobovat toho.
of men. God. Jak potom může takhle do mě chodit? A teď se sledá, jsem říkal, to je kam mám jít, co mám dělat. Ježíš, to je kříž. To je porušení pro mě. Nevíš, co to je. Holy shit. Oh, trolejka. Trolejka. Trojkolka. Jakože je plazení, cečka, jasně. Okej. Okay. Že jsem se neřídil tím, co jsem psali. Jestli něco uslyšíš, běhej a schovej se. Nebo se mřeš. Tak díky. Že to je chlap? Běž. Dobr! Tak rychle, zřejmě. Kam se mám schovat? Bys měl promyslet, kam se schovat. A já jsem trošku další ty smrtící scény, ale možná proto, abychom si promysleli, co tam asi máme dělat. Dobr. What? What the fuck? Hej. Tady možná jsem měl jít do tebe. Neměl. Wow. Hej! Tak jo, neutečuj. Teď mi říct, co mám dělat. Zavře. Pusti.
Ah, bandage. Berem. Baterka to tolik zasu. To piči, zavři, zavři ty dveře. Zavři! To piči! Co tam? Co tam mám dělat? Co tam mám dělat? Shit. Myslím, že pro dnešek by to asi mohlo stačit a já se... Možná musíme jako dělat taktiky, že nejdřív musíme vlít do domu, otevřít potom, jakoby, že prozkoumáme ten barák, potom třeba jí otevřem, když nás nachytá. Takže se musíme zavřít, zamknout, což je takový praktický. Každopádně, až příště, prosím vás. Doufám, že se vám to video líbilo, pokud se tam bych v tom pokračoval, dejte like, abych prostě věděl, že v tom mám pokračovat. Dejte odběr, jestli chcete, aby natočil více takovýhle hororovek. Sdílejte, aby tyto video více lidí a komentujte, abych viděl váš názor. No a já se s vámi asi uvidím z příště, ne? Čau. No, recordings, tak co jsme tady natočili. Každopádně, jak už říkám, uvidíme se zase příště. Čau. Čau. To je nové rozloučení, tyjo.